Barte, kde jsi? Hej, Stavrosi, na záchodě chce jeden chlápek pláchnout bez placení. Co? Stavrosovi nikdo nespláchne. Ty jeden mrňavej! Jsem v pasti, au! Někdo mě mlátí něčím přes zadek. To pane, smažka. Au! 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 Uteč, Homere, snaž se zmizet. Je se mnou, amen. Barte, zatlač na nárazník, ať můžu couvnout a dostat se z toho. A když tě zachráním, co se mnou uděláš? Zahrnu tě láskou, protože jsem teprve teď pochopil, jaký poklad v tobě mám. Já tě zabiju i s celou tvojí rodinou. Nepak já jen žertoval, nikdy bych ti neublížil, jsme přece jedna ruka. Já tě zabiju na dvakrát a pak tě pohřbím v mělkým hrobě a pak tě vykopu a zabiju znova. V tom je krása mělkýho hrobu. Ty můj zlatý andílku, já ti utrhnu hlavu a naplivu ti do tvýho rozkošního krčku, protože chci rozdupat tu tvoji pitomou palici. Já tě mám tak rád. Pojedeme spolu na ryby, ale napřed tě rozřežu na cirkulárce a pak ti rozhadruju ciferník. To bude škoda. Věř mi, hoku, rozhodl se správně. Myslím, že... Okamžitě se vrať!